Haló? Jdete si takhle po svých, když tu holka, se kterou jste neplánovali víc než jednu fajn noc, načůrá na plastovou tyčinku a je to tu. Budete fotr. Vítejte v mém světě. Ve světě plném utrpení a bolesti. Ten rodič, který nosí domů mít peněz, ten prostě jednoduše zůstane doma s dítětem. Ty máš skvělou práci, já chci psát román a když zůstanu doma s dítětem, tak na to budu mít čas. Dobře, ale nebudeme si hrát na rodinu. Bude to čistě racionální sdílení společného prostoru ve věci zajištění základních životních potřeb malého jedince. Rodíme! Já budu babka. Malej golman na cestě, hezky přesilovka. Látkový plen, oblečení, bodíčka, tepláčky bereš od zhora zleva, ano. Odstříkaný mlíko, rozmrazíš, ohřeješ na 37 stupňů. Dáš mu to v 9, ve 12, ve 3 a tak dál, každý 3 hodiny. Čekáme z postele grace. Mě ani vás, pane, chtělo ani fík. Nechtělo, baby. Příště by si k tomu mohl zvládnout ještě nádobí a pračku. Vůbec nevíš, co to znamená. Nejíš, nespíš, nežiješ. Chce to změnit přístup. Najdeme tvojí mámě chlapa. Šeňku. To byl tvůj plán, aby si našla chlapa? Jsi se na nás mohl vykašlat. Prosím. Fotr teď zbalí tvojí mámu a ty mu to musíš pomoct. Nic, musíme jet. Čeká nás brokolicový pyré s treskou. Yummy!